Kam jsem to? Vypol ten mikrofon. Aha. A ty jsem s tím pohla. Super. Nešla to takhle. Vínděla. Vínděle, vínděle. Tak. Slyšíš mě? Ty to jo. Ty nevím, jestli jsem ho zapla ten mikrofon nebo vypla. Asi zapla. Ať jo. Asi jsem ho zapla. Ty mě neslyšíš. Já jsem úplně marný tohle už. Neslyší mě. Už ho slyšíme. Dobře. Tak to je fajn, že už ho slyšíte. To je dobře, že už ho slyšíte, lásko. Slyšíte mě? Já právě, že Laďu neslyším vůbec, takže... Musíš si dát zvuk. Jakože nevím, co s tím je, když ho neslyším. Nahlas, na telefon. Nevím, co s tím je. Čau, Peťko. Čauky, Peťulko, a děkuju. Díky, Peťulko. Nevím, co s tím je. Máš nahlas telefon. Honzo, já mám ten svůj telefon naprosto v pořádku, jo. A mi tady takhle blbě nezkoušej. To kvůli tomu mikrofonu. Ne, zlato, to je v pořádku, miláčku. Že se tě tu člověk nemůže na nic zeptat. Je konec. Nepíšu tu nic hnusného. Já jsem taky neřekla, ty vole, Lindo, že tady píšeš něco hnusného, ale jsi na mě protivná, jako že se dáváš mi úplně praštěný otázky. Spamatuj. Ne, Háďo, už nemá to připojený ten mikrofon. Spamatuj, Ježiši Kriste. Píčala dost. Vidíte, Háďa nemá připojený ten mikrofon. Hele, Lindo, já ti to řeknu asi takhle. Já budu radši asi držet hubu, ne? Abych něco zase neřekla špatně. Za to špatně. Víte, co chybí z toho mikrofonu? Váši, děkuju. Hele, já se mám dobře. To má vyplý za mikrák, Áďa. Áďo, ty máš zaplý komentáře? Nemáš. Ale v klidu tak jako tak na mě nemusí být zlato ta Linda protivná do prdele už taky. Tak se sklidí ta Linda, pak budu v klidu já. Ale teď mít nesmyslný otázky, pane bože. Ještě se tomu tlemit, jak nevím co. Lindo, ty chceš jít k ostatním asi na Banánový ostrov, viď? Jako bych nebylo blokovaných po včerejšku už dost. Aďo, ty mě slyšíš už? No. Jo, dobrý. A kdo ti co píše? Tady jedna odběratelka. Děkuju za ružičku. Víš, co bych zlato radši brala, kdybych to i dostala. Bych byla radši šťastnější. Protože jak ještě trpě na to nemoc, na to anémii zlato, tak se mi motá docela dost hlava. A nejhorší je zlato, že ta anémie je na celý život, jo? Takže tak je dobrý. Já mám taky nemoc na celý život. Na celou život, no. Ale vy chlapi nemusíte mít menstruace. Vy zlato. Já budu chcípat na císařák. A to ještě se probudím až na pokoj. Takže to dítě vlastně ani nedostanu.
věci. Inzulín taky není moc extra. Není, no. Jdi do Co si to dovoluješ? Komu tady budeš říkat, ať jde do hajzlu? Hej, děláš si srandu. Lásko, blokni, prosím tě. Jako nebude mi říkat, ať jde do hajzlu, co si to dovoluje. Já jsem na tebe taky zprostá nebyla, jako. Ty kráso. Vše tady bude, tyva, nějaký děcko posílat do hajzlu. Super. Toto začíná zase. Děkuju moc, Janinko, děkuju za korunku. Děkuju za to tady to pivo, ty vole. A myslíš si, že budeš mít teda 100% jako ten císařák, jo? Kde kupujeme oblečení? Kde kupuješ, Aďo, oblečení? V dětsky, v Pepku, v New Yorku, v HM-ku, v Taco Fashion a tak. A občas na tom Shinu. Protože na Shinu, když objednáte, tak vám to do 2 týdnů přijde. Můžu vám dát hádanku. Ale tak nám dejte hádanku. Schválně, jestli to Áďo uhodnem. A mě jako já jsem ráda lidi, co se týká jako Honzy, ale tady asi klidně můžu říct jako. Já jsem jako že ráda, co se týká Honzy, že jako už na ty poplatky nejsem sama aspoň. Protože Honza vlastně jakoby mi platí jakoby půlku těch poplatků a já kupuju jídlo. Máme takhle rozdělený, že mám poplatky a jídlo, víc zlato. Jste na to dva. Děkuju za dárečky, Anetko, já ti dám follow. Máš follow, Anetko, děkuju za osrdíčkování, juj. Děkuju. A teď to vypadá co hezky tam být. Krp. Cože? Počkej, to není, ale tam ten normální krp ne. Počkejte, fakt to, jako nadříví. Ježiši Kriste. Lidi umíte ovarat krp nadříví, já ne? Já to upřímně neumím. Epilepsie, jo, tak to je masakr. No to bychom si rozuměli, já mám jako neepileptický záchvaty, ale je to druh epilepsie. Tady někdo psal, že má cukrovku prvního typu. A má epilepsii ještě do toho. Tak jako co se týká lidi té mojí anémie, děkuju, tak já taky jako mám příznaky na cukrovku, ale bojím se, jako jo, takže nechci, takže takhle. Můžeš mít tu těhotenskou potom, jako až budeš těhotná. Ne, dík, ne, já ty fakt jehly píchat nebudu. Láďo, ty máš první typ. Jo, mám první typ, no. Já a jehly lidi. Ale já nevím, když jsi těhotná, nevím, jestli si pícháš inzulín, když máš tu těhotenskou cukrovku, to nevím. Dopadá já a jehly, že mě 3 sestřičky musí držet. Fakt, jo, až tak. Až po na celou čekárnu, tak to samý u zubaře a na gindě, takže. Já mám diabetes celý život, hele, já taky. Mě třeba na gindě, když jsem byla ještě pana holky, a mi to má strkla, má nevím, co to bylo, dala na to kondom prostě a strčila mě to do prděla. A dělala ultrazvuk na dobříši. Tak dobříši, že jo. Jak si vystřelila. A nebo mi řekli na gynekologii, no my vám musíme udělat ultrazvuk z břicha, ale musíte přijít úplně napita, jakoby s plným žaludkem pití. No a on mi tam začal dělat ten ultrazvuk a já, ale můžete si pospíšit, já potřebuju čurat. Já jsem se mu tam malem počurala, tyjo, na tom lehátku. Proto právě jako mě nepomáhají ani ty infuze na hematologii, jestli víte, co je hematologie, na tu anémii, protože já, jak jsem hubená, tak mě vlastně praskají hodně žíly. A za druhý tady ty fleky, co mám, ty hnědý, tak jsem si našla na internetu, že se mi začaly dělat pigmentové skvrny. A já myslela, že na pigmentové skvrny jsem ještě mladá, ale asi už ne. Aďa, není těhotná? Ne, nejsem.
Lidi, já to zopakuju, jako to zopakuju každý den. Kdybych byla těhotná, tak vám na Instagram zveřejním fotku z ultrazvuku. Ale když Áďo měla tu těhotenskou cukrovku, tak no, nemáš jako inzulín, ale držíš dietu. Prej. To já nemůžu, protože už teďka mám dietu dost kvůli alergiím. Tak bych nemohla jíst nic. A hlavně bez cukru já nemůžu být. Jo, mám cukrovku, no. Já ti čaj nebo kafe bez cukru nevypiju. A hlavně, já bych nemohla být bez pikniku. Počkej, kafe bez cukru bys nevypila. A nemohla bych lidi přestat jíst piknik, slaný karamel a takhle. Jinak koukejte, ale jako Honza to udělal nerad, on to neudělal schválně. Ale on včera se ho šla doprovodit na metro. Jsem se na to teďka vzpomněla, že to začalo bolet. No a on si nevšimnul, že mám dva prsty ve dveřích. A přizavřel mi dva prsty ve dveřích. A vy se to vidíte na tom jednom prstu. Tady to. A přizavřel mi ty dva prsty ve dveřích a měla jsem je včera natekli. Ale on to neudělal schválně, on to udělal... Jako v odbytu dveřma, jo? On si totiž jenom z toho na tom prstu vidíte. On si totiž Honza nevšiml, že tam mám prst jako ruku ve dveřích, že jo? A teď jo, já úplně jsem cítila, jak se mi lámou ty kosti, ty vole. Já jsem řvala na celý barák. Víš, jak to bylo Honzovi líto? Jemu se kvůli tomu už nechtělo ani do práce. Ale prý máš zkusit tu, jak se to jmenuje, stevii do kafe, to je přírodní cukr. Já už jsem o tom slyšel, já už jsem to zkoušel. Díky, ne. Udělala mi to jednou babička a je to pěkně hnusný. To samý sladidlo, fuj. Já jediný, co si dávám, když nechci bílej cukr, lidi, tak si dávám to třtinovej. Ale prostě já bez cukru mít nemůžu, jako. Protože já třeba, když to mi dávali i na neurologii, já když jsem ještě mohla čokoládu a chytla jsem ten epileptický záchvat, tak oni mi jakože do mě strčili, co to bylo, to FIFA? No, mi strčili jako cukr, že jsem kvůli těm záchvatům, já vždycky si musím hned dát cukr kvůli těm neepileptickým záchvatům. Takže jako já bez cukru být určitě nemůžu. Jako, já bych to nepřežila bez pikniku, nebo jako bez zmrzliny se slaným karamelem. Jako ani náhodou. Já už jsem to zkoušela, lidi, kafe bez cukru. Jsem se vám pozvracela. Kamera psala tady taky, že to nemusí, no. Je to taky nechutná. Dobře, babička měla takový, vypadalo to jako kulatý prášek. Ona mi to hodila do kafe. Tyhle, to bylo hnusný. Fuj, jsem se fakt šla zvracet potom. To se jako z té věje je hnusná. Je to nechutná. Jako chápu, že pro ty, co mají cukrovku, tak jako to musí mít, nebo ty, co mají ty, jak se to jmenuje, ty, co musí taky brát tady ty náhražky za cukr. To je taková speciální alergie, jak se to jmenuje doprčit. Tak to nevím. Teďka nespomenu, lidi, tyjo. Až se vzpomenu, tak vám to řeknu. Tak cukerín. Ne, stevie. Ale koukám, že je hodně lidí diabetiků, tyjo. Jo, no, diabetik, no. No to jsem, to máš, to je cukrovka. Ale lidi, kdo máte diabetes, napište tady. Lidi, to, co jsem teďka zjistila, jelikož já jsem alergik, se mi absolutně, co se týká cukru, nelíbí. A bojím se. Cukr není alergie ani jed, může ale negativně ovlivnit stav exematické pokožky. Nadměrná konzumace sladkého ovlivňuje složení naší mikroflóry. Způsobují nerovnováhu. Důsledkem této nerovnováhy je přemnožení kvasinek ve střevech, na sliznicích, v intimních partích, ale i kdekoliv na kůži. Nevpadali. Proto já mám možná tady to,
Já nevím, jestli to vidíte na té ruce, ten flek, přes tu celou ruku. Ten hnědej flek. Ale to prostě, já už to mám několik let takhle. A mám to vlastně, mám to, nevím, jestli to bude vidět, ono to nebude vidět. Ale mám jako, to, že ten flek už tam máš dlouho, jo? Jo, a to bude, a já jsem se našla i tato, že to může být to pigmentový skvrny. A přitom já ještě nejsem tak stará, jako. Moje mi pouze 30. Tak no je to ti na 30, no. To bude jenom horší. Hele, nemám pumpu, ale mám normálně inzulínový pera. Díky. A normálně dělám se mokrý to pivo, mě se dělá normálně blbě. I z toho nealko piva, tyjo, to je hrozný. Celák je. To jo. Mě hrozilo taky, tyjo. To bude lidi tím, že já, že to mám, no. Holky, víme, víme svoje. Jo, dobrý sám, druží. Aďo, ty doplňuješ železo, ne? Já mám prášky železo, ve kterých je i, jak se to jmenuje, ty brďo. Tyhle používají to těhotný. Děkuji. Jo, kyselina listová v tom je. A ještě si beru každý ráno vitamin B. A do toho piju Actimel, jím konflejsky. Na tu moji nemoc ještě, co mám správně jíst, tak jím červenou řepu. A to víš. Děkuji, Lindo. Ale kompotovanou. Já jsem chtěla něco přečíst to o té mojí nemoci, jestli to na internetu najdu, vydržte. Jo, tady. Anémie je onemocnění, při kterém dochází ke snížení množství červených krvinek, erytrocitu v krvi, ke snížení množství krevního barviva, hemoglobinu. U mužů se normálně...